Vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny diváky a máme tady takový speciální videjko. Jedná se o speciál k teaseru na epizodu 8, který vyšel včera. Exkluzivně samozřejmě na Star Wars Celebration, jak se dalo předpokládat, jak jsem říkal, že to tak bude, tak se stalo. Samozřejmě nás má asi čekat pravděpodobně i teaser nebo nějaký trailer dokonce na seriál Mandalorian, který vypadá opravdu hodně bombasticky a suprově. Nicméně od teaseru na epizodu 9 jsem absolutně nic nečekal. A když jsem si ho přehrál, tak jsem byl strašně překvapený, nebo spíš překvapený tím stylem, až jakoby těma následkama, když jsem si všechno uvědomil, co tam je, když mi to pomalu docvaklo. Takže jakoby první jakoby shlédnutí toho teaseru u mě bylo jakoby nic moc, jako. A když se ten ještě teaser skončil, tak mi jenom začaly docházet hromada věcí. A když ten teaser zkoumáte podrobně a pauzujete si to, a prohlížíte si některé scény, tak podle mě některé scény jsou poměrně zásadní a zajímavé. Samozřejmě některé jsou i takový to, ale nicméně to finále, co tam bylo. No každopádně, vy, co jste ho neviděli, tak se ho pustíme ještě jednou teďko, protože je to strašně krátký, takže pouštíme teď. Lucasfilm logo. A jedeme. Tak, samozřejmě budu to i komentovat, protože už jsem to viděl. Ta scéna je hodně dlouhá, takže dost času na keci. Jak vidíte, ta Rey už má opět zase nějaký nový hadry, vypadá to už jako Jedi. Světelný meč má opravený. A něco proti ní letí, je to imperiální stíhačka TIE Fighter. Ne TIE Fighter, ale nějaký ten Advance. Každá generace má svoji legendu, je vidět, že to pravděpodobně směřuje k Rey a tyhle ty řeči o tom, že prostě jí předali všechno to vědění a tak. Samozřejmě je to z těch knih Jediů, že jo, který měl na konci v lodi v epizodě 8. Teď tady vidíme, že na ní letí imperiální stíhačka. Vypadá to, že jí pilotuje Kylo, protože tam střihne jeho ruce, ale dle mého názoru jsou to, nebo dle názoru několika lidí, by to mohlo být střih jakoby na úplně jinou scénu. A tu stíhačku pilotuje například a je to pouze trénink. Jo? Že tohle co kompletně vypadá úplně jinak, než se zdá. Teď vidíme Kyla, který zabíjí nějaké domorodce. Opravuje si jeho helma. Samozřejmě Lando Calrissian. Kdo koukal na líknutý obrázky, už to dávno ví, že tam bude. K tomuhle mojí připomínku. A k tomuhle taky velkou. Ten smích je zásadní pro mě. The Rise of Skywalker, neboli schválně jak to přeložím. Zestup Skywalkera. Příchod Skywalkera. Uvidíme. Každopádně to má nějakou minutu nebo kolik a bylo tam hodně zajímavých věcí. Koukneme se teďka na můj rozbor. Jak jsem již říkal na začátku, Rey tam má samozřejmě opravený meč. Můžete vidět, že je tam přepásaný tam, kde byl vlastně přetržen. Je to takový vtipný, že prakticky JJ doslova, nejen doslova, ale i jakoby v tom filmu opravuje hromadu věcí, které rozbil Ryan, včetně meče a včetně Kylovy helmy, když se podíváte, jak prostě svařuje, což je strašně divná věc, když jsme to řešili s lidma, protože proč by si sakra Kylo opravoval helmu, když těch helm musí mít hromadu? Neříkejte mi, že má jenom pouze jednu helmu. Už to by nedalo smysl, protože o ní přišel v epizodě 7. Pochybuju, když vybuchoval celá základa s planetou, že se ještě stačil vrátit tam, kde ji nechal na tom malém můstku a utekl s ní. Protože prostě podle mě v epizodě 8 měl novou helmu. Podle mě maximálně si ji opravuje symbolicky. Na druhou stranu si ji neopravuje Kylo. Když se totiž podíváte pořádně na tu scénu, tak tu helmu
opravuju nějaké chlupaté ruce, které 100% nejsou lidské a 100% nejsou Kylovi. A upřímně nejsou ani Čubaky, podle mě, protože to vypadá, kdyby to mělo nějaké oblečení nebo nějaký řetízky tady. Takže kdo to opravuje? Podle mě to úplně nová postava. Absolutně nevím, kdo ji opravuje a z jakým důvodu. Takže Kylova hlava je opravena, ale kým a proč? To je velká otázka. Pak, co tady máme zajímavého? Samozřejmě, jak jsem říkal, Kylo útočí se Stormtrooperama v lese na nějaké divné postavy. Když se to pauznete, podíváte se, tak to vypadá nějaký domorodce, který mají nějaký stupidní zbraně, nejedná se o žádné důležité postavy pravděpodobně. Na maximálně, jestli to nejsou nějaký lidi z odporu, odboje. Jak už jsem ji říkal, Rey skáče na nějaký TIE Fighter, no to není přímo TIE Fighter, vypadá to trošku jako Kylo, ale červený, což Kylo myslím neměl, takže podle mě se možná opravdu na trošku jinou scénu, jestli myslíme, možná opravdu tohle, tyhle ty imperiální stíhačky se zmocnil odboj a prostě to používají pouze na trénink s Rey, takže dnes se nejedná o nějaké setkání s Kylem. Na druhou stranu může se jednat, ale celá ta scéna vypadá opravdu divně, jak tam Rey pobíhá, divně na mě působí. Každopádně, další věc samozřejmě. To máme tady BBho a nějakého dalšího malého droida, který mi absolutně přijde zbytečný, protože už takhle tam předroidováno a některý droidi nemají dostatek místa, například C3PO, který by ho údajně teďko měl mít, a hlavně R2D2, který tam ani v tom teaseru není, všude je místo něj BB. Což mi přijde takový sprostý, že ho prostě vyštípali. Pak tady máme samozřejmě jsou nějaký další scény, například tady můžete vidět Leju, která objímá Rey, JJ řekl, že prostě využije všechny scény vystřihané z předešlých epizod, které nebyly použitý, když představitelka Carrie Fisher zemřela, aby tam Leia byla, a tady prostě můžete vidět, jak Leia objímá Rey, a dle mého názoru je tohle co jasná scéna z konce z epizody 7, když prostě jí objímá po smrti Sola, akorát, že je to prostě reverznutí zrcadlově, Rey tam má daný trošku jiný šaty, nebo je má obarvený prostě počítačově CGI-kem, ale je tam možná taky trošičku upravená a ty scéně jsou přidaný slzy. Prostě je vidět, že je to prostě střihnutý ze 7, prostě nepoužitej typ objímání Rey a Leji, to je prostě takový víc, takový intimnější. Už poprvé, když jsem tu scénu viděl, tak mě to bylo do očí, je to, tohleto za mě je strašný, opravdu to měli vymyslet jinak, měli tam přidělat za mě CGI-kově. Pak tady máme medaily, kterou dostávali v epizodě 4, dostali tam Luke a Han a Chewie nikdy nedostal. Takže, co je to za medaily? Dají teďko zpětně Chewiemu? A nebo to bude Hanova medaile? Vypadá to, že jsou to, vypadá to na nějaký ženský ruce, nějaký starší ženy. Připadá mi to, že si možná Leia prohlíží medaily Hana a vzpomíná na něj. Nebo medaily Luka a vzpomíná na něj. Uvidíme. Každopádně předpokládám, že to nebude prostě to, že tak Chewie teďko dostaneš po tolika epizodách zpětně medaily. Ne, to nebude. To by vypadalo strašně stupidně. Podle mě je to nějaká vzpomínková smutná scéna. Máme tady Landa. Lando vypadá suprově. Na to, kolik tomu herci je, vypadá fakt bezvaně. Povedl se jim. Furt vypadá jako Lando bomba. Řídí Millennium Falcon. Ještě kromě této scény líkl ještě na fotka, kdy prostě Lando stojí v Millennium Falconu. Ten obrázek tady někdo dokonce mám, tuším, tady. Obrává se špatnou kvalitu, ale prostě je to Lando ve Falconu. Má hadry jako Lando z filmu Solo, což je divný. Proč zrovna Lando z filmu Solo? Vzhledem k tomu, kolik to je let, proč má se žlutou vestu, proč mu nedali nějakou úplně novou. Spíš je to takový, trošku prostě to chtějí propojit, podle mě. Každopádně jsem zvědavý na Lando, jakou tam bude mít roli. Předpokládal bych, že tam jeho roli se hraje taky ten jeho záznamník, kde si vlastně holograficky zaznamenává celý svůj příběh. Protože sice v původních epizodách, že jo, v 5-6 se to neměl, ale v Solovi to měl a měl to v komiksech. V komiksech to hodně používal. Tudíž předpokládám, že všechny ty jeho záznamy teďko se třeba spečetějí a budou k něčemu dobrý, anebo tam řekne nějaký záznam. Protože dá se předpokládat, ne silně, ale to dosti velká pravděpodobnost nebo nějaká varianta, že Lando nepřežije, jako většina z původních postav. Tudíž tam možná bude mít doslov a uzavře celý svůj příběh ty nahrávce, anebo tu nahrávku použijou.
k něčemu. Například se tam uvbít nějaký starý záznam ze Sola nebo z nějaký doby, který bude nějak důležitý. Což by mohlo být zajímavý. Co když si tam prostě Lando přehraje nějakou svoji vzpomínku nebo záznam, který bude důležitý pro nějaký klíčový moment. A vlastně za celou tu dobu, co to nahrával vlastně ten svůj příběh do toho hologramu, tak to bude mít vlastně fakt nějaký smysl, který se právě využije zde vlastně v závěru Star Wars ságy. Aktuálně v závěru. Tak, to bychom měli Landa. Pak tady máme Poua v nových hadrech. A samozřejmě Fina, který drží Hul Rey. Jde mi, proč utáhají tu Hul Rey, když Rey už používá lightsaber. Každopádně Pou v nových hadrech vypadá dobře, sluší mu to, ale hromada hráčů, PlayStation hráčů si všimli, že Pou nějak tak vypadá strašně moc jako hlavní hrdina hry Uncharted Nathan Drake, což nevím, jestli je to škoda náhod, nebo prostě opět kopírují. Ale proč sakra, proč by kopírovali? Podle mě to spíš schoda náhod, ale strašně vtipná. Prostě ta šála vypadá stejně. Prostě celý styl oblečení je to strašně vtipný. A dokonce i ten účes je to strašně praštěný. Já doufám, že ta herní společnost se nepokusí soudit s Disneym, to by byla ostuda. A blížíme se do finále. Do toho velkého finále. Protože tady máme celou skupinku, vidíte tam Čubáku, vidíte tam 3PO, protože určitě, jak se říká, 3PO bude mít údajně větší roli. Každopádně není tam Artu, což je divný, je tam Rey, je tam Poe a Finn. A Finn konečně má nějaký normální oblek, nějaký vohos a čuměj na tyhle ty trosky v té vodě. Někteří lidi absolutně říkají, že netuší, co to může být. Pak je tu teorie, že je to hvězda smrti. Já se přikláním k teorii. Já ani neříkám, že je to teorie, já myslím, že to je jasný, že to jsou to trosky hvězdy smrti. Je to prostě ten satelit, ze kterého střílí. Pravděpodobně trosky druhé hvězdy smrti, to by dávalo větší smysl. Když se na ty trosky pozorně kouknete, vidíte tam tu strukturu, kterou prostě hvězda smrti má. Prostě a dává to smysl, protože v původních plánech, v původních scénáři epizody 7, jak Rey tam leze vlastně v tom na Jakku, v tom padlým, že jo, ISDčku, Imperial Star Destroyeru, prostě tam paběrkuje, tak původně v původních plánech bylo, že nebude na Jakku, píseční planetě, ale bude na vodní planetě. A vlastně bude paběrkovat ve hvězdě smrti, bude právě v tvorských hvězdy smrti, což by bylo zajímavé. Já myslím, že tohle, co se rozhodli zúžitkovat, že to použijí tady, protože jen málo co z koncept artu zůstane se válet ve Star Wars jako ležet ladem, jo. Vždycky se to zpětně kolikrát využívá a já myslím, že tohle to tady využijí. A závěrečný proslov, který tam je no one is really gone, nebo co takového. Že oni to tady přeložili v těch českých titulkách naprosto stupidně. Protože to pak nedává absolutní takový grády a nemá to ten odkaz, který to má mít. Se kouknu, jak to tam přesně přeložili a jak to přesně zní, protože tahle věta je podle mě celkem důležitá. Je to tam... No one's ever really gone a přeložili to v českých titulkách. Nikdo není úplně ztracený, což podle mě v téhle fázi toho teaseru není správný překlad. Za prvý, ta věta podle mě je jakoby dvojsmyslná, takže tohle je jako jeden smysl, který by asi měla mít, ale ten druhý smysl, který vám dojde, až vlastně se potom zatmění, že vlastně nikdo není úplně ztracený, no one's ever really gone, znamená taky, že prostě... že nikdo jakoby není nikdy úplně pryč, jo, že jo, něco takového v tom smyslu. A vlastně teď je to ta smívačka a slyšíte tam ten smích. A ten smích, samozřejmě, dámy a pánové, není nikdo jiný než samotný císař Palpatine. Takže ta věta je narážka na to, že vlastně Palpatine přežil, nebo nepřežil,
a prostě se vrátí v epizodě 9 v nějaké formě. A já si myslím, že nemohl přežít, že prostě Palpatine se ve Hvězdě smrti rozmáznul, jo. Už jenom ten výbuch, co udělal. Každopádně Palpatine se vrací v nějaké formě. Jsou tu spekulace, budou to klony, jako to tenkrát bylo v komiksech a knihách, nebo se vtělí do mrtvého Snowka a bude ovládat jeho tělo. Zajímavá teorie, ale podle mě moc překombinovaná. Na druhou stranu aspoň by se ještě Snoke trošku využil. Každopádně za mě je nejpravděpodobnější, že z nějakého důvodu naši hrdinové půjdou do trosek Hvězdy smrti a tam konfrontují jeho sithského ducha. Takže Palpatine tam bude pravděpodobně ve formě ducha, který bude až moc akční, nebo ne až moc akční, ale nebude to duch, který bude jenom mluvit, ale bude na ně útočit i nějak fyzicky, stejně jako to udělal Yoda, když použil blesk v epizodě 8, tak tady Palpatine určitě bude jako duch bleskovat. Možná se použije i ten plán, co byl plánovaný v osmičce, že prostě tady uvidíme víc z toho jejich posmrtného života, zjistíme, jak to tam funguje a že vlastně celý život Jediů jenom příprava vlastně na ten posmrtnej, kde se vlastně teprve v tom posmrtním životě se vlastně odehrává ten pravý souboj světlý a temný strany. Byla to strašně zajímavá teorie, která byla částečně i použitá v původním scénáři a pak vystřižena, takže za mě ta teorie je strašně taková mystická a líbí se mi. Protože jsou to mystické nezmapované vody Star Wars a bylo by to hodně originální. A to, že vlastně po tomhle tom traileru, když zazněl teda Palpatinův smích, tak si člověk mohl to říct jako, no co, tak zazněl Palpatinův smích, ale to může být jenom flashback nebo tohleto, ne, to neznamená, že se vrátí. No jenže vlastně po tom teaseru, když skončil, tak vlastně na pódium přišel samotný představitel Ian McDiarmid a víceméně bylo potvrzený, že tam hraje a že Palpatine opravdu se v epizodě 9 objeví, takže je to potvrzený, je potvrzený návrat Palpyho. Já si myslím, že v nějaké rudé, sithské formě ducha, ale každopádně Palpatine tam v nějaké formě bude a bude ho dabovat ten samý, bude ho stvárňovat, předpokládám, což je strašně super a strašně mě to navnadilo. Včera, když jsem se vrátil v noci domů, protože jsme měli posezení, byli jsme na večeři s kámošema, a tam jsme si pouštěli pak ten teaser, protože na tu chvíli to vyšlo. Tak jsem si pak jakoby, ten teaser zpětně pouštěl potom v noci. Ještě přemýšlel jsem nad tím a byl jsem z toho tak naspeedovaný, tak nadšený. Prostě přišel do mě fakt takový ten elán toho fanouškovství, který už jsem neměl strašně dlouho, že jsem prostě měl chuť se sebrat a běhat do kolečka v pokoji jak nějaký praštěný čokl. Fakt jsem byl naspeedovaný, nabusněj, fakt jsem z toho nadšený. A z několika důvodů, co jste viděli. Mimochodem, ještě pár zajímavých poznatků. Všimli jste si, že je tam scéna, kde letí nějaká vesmírná loď na nějakým divným městem, na nějaký divný planetě. Při hlubším zkoumání zjistíte, že ta loď, která tam letí, je stejná loď, ve které údajně odletěli Reiny rodiče v té vzpomínce v epizodě 7, což je, kurva, celkem podstatný. Ta loď je podstatná v tomhleto malým teaseru a nikomu to nedojde skoro. Ale někdo to vyštrachal a tenhle ten záběr, když to porovnáte, tak ta loď vypadá opravdu stejně. Je pravděpodobně stejná a to je sakra hodně, hodně, hodně zajímavý. Začíná se nám totiž tady vynořovat jedna teorie, která už strašně dlouho, ještě před novýma epizodama 7, 8, 9, putovala u hromadě fanoušků, protože nikdo nevěřil v to, že Anakin je prostě splozený jen tak pomocí síly. Jo, Anakin byl vždycky vyvolený, ale že by prostě Šmi jen tak otěhotněla, že síla za to mohla, byla totiž teorie, že za to může Darth Plagueis, že to byly vlastně Palpatine vždycky říkal, že Darth Plagueis uměl stvořit život a byla teorie, že prostě Anakin vzniknul manipulacema Darth Plagueise a Palpatina a Palpatine si víceméně Anakina našel, protože to celou dobu byl jeho plán a Palpatine ho měl vyhlídlýho už dávno. Tím pádem Palpatine by teoreticky dokázal též takto jakoby vytvořit život, jo? Dokázal vlastně za to, tato teorie, že za to mohl Plagueis a Palpatine
trochu kolísá na tom, že podle aktuálních informací vlastně za otěhotnění Šmy mohl pouze Palpatine a udělal to samozřejmě pomocí temné síly. Ne, nebylo to, že by ji ve spánku tam někde ošustil, když přiletěla na Tatooine a prostě ji tam rejpnul. To ne, to by si asi Šmy pamatovala, že by ji rejpnul nějaký takovýhle dědek. Ne, bylo to pomocí síly. A máme aktuálně nápovědu. Jenom z nových nebo posledních komiksů Vader, kde Vader vlastně jakoby pomocí temné strany vstoupí do nehmotného světa, do takového vzpomínkového světa, prostě vytvořeného temnou stranu a prochází svým životem v nehmotné formě a jde od začátku od svého narození. A máte tam záběr na těhotnou Šmy a nad ní je jakoby duch Palpatineho silueta a vypadá to, že prostě on na ní působí a prostě to působení jeho v ní vlastně udělá to dítě. Prostě takhle to vypadá strašně z té scény v tom komiksu. A tohle to je prostě podle mě šťouchnutí do fanoušků. Hele, vaše teorie nebyly tak blbý. Oni jsou možná pravdiví. A podle mě na 100% nám tuhle teorii možná potvrdí v devíce, kdy se má právě vrátit Palpy a možná tahle věc se dořeší. Že celá rodina Skywalkerů to s tím vyvolením od začátku byla trošku manipulace temné strany síly a mohl za to celou dobu Palpatine a Palpatine se tam zjeví jako duch a vyslepičí to vlastně Rey a aktuálním hrdinům, že oni jsou vlastně všichni i Kylo prostě splozenci temné strany a prostě jejich osud a podle mě to ty hrdiny strašně zlomí. Je to teorie, ale byla by to strašně drsná teorie. Tím pádem podle mě totiž Rey bude nějaký nepřímej potomek Skywalkera, nebo Palpatine právě ji taky nějak stvořil pomocí síly, jo. Stejně jako Anakina, třeba to všechno bude propojený. Třeba v té lodi, kdo ví, kdo tam byl, třeba fakt Palpatine přežil a byl v té lodi, to už je hodně ujetá teorie, ale třeba prostě Rey vznikla též prostě s manipulací se sílou a pomocí temné strany. Snoke v epizodě 8 říkal, že jakmile se objeví někdo silný vlastně jakoby ze světlé strany, tak vždy se musí, jakoby, ne, když se objeví někdo temný, hodně silný vlastně na temné straně síly, tak vždy se musí objevit ten protiklad té světlé, čili Rey. Takže když byl vlastně Kylo už strašně silný, nebo měl ten potenciál, tak byl jen otázkou času, kdy se objeví ho světlý protipol. Je to strašně zajímavý, podle mě jakoby tyhle vrtochy v té síle, hromada toho není objasněného, hromada na objasnění čeká. Já myslím, že hromadou toho objasněního bude právě zde v epizodě 9, takže proto se začínám na ní strašně těšit a proto mě tak strašně zaujala. Ta loď je mimochodem fakt zajímavá, co jste viděli. To je fakt podle mě ještě možná větší bomba než Palpatine, protože tady máme nápovědu, kdo by mohli být Reyny rodiče a že se to tam fakt bude řešit a že to nebude ten kec, co jí řekl Kylo. Upřímně, kdo tomu věřil, co jí řekl Kylo? Kylo o jejich rodičích nemohl absolutně nikdy nic vědět. Prostě jí jenom lákal do lodi a pak jí řekl, no tvý rodiče nikdo nebyl, to byli prostě jaký somráci, který někde chcípli. Jo, to prostě řekl jen tak, ale rozhodně to není 100% pravda. Já bych mu nevěřil, jestli mu Rey věřila, tak je husa, což asi víceméně je částečně. Nicméně, máme strašně našlápnuto, je tam hromada otázek, hromada nezodpovězeného a máme se na co těšit. A upřímně lidi, kteří teďko tvrdí, že prostě JJ se snaží prostě napravit všechny chyby a nalákat se naštvaný Star Wars fanoušky, který se líbila epizoda 8, tím, že tam nacpe hromadu starých postav, tak zatraceně uvědomíte si, že v epizodě 7 a v epizodě 8 ty staré postavy byly taky. Byla tam Leia, byl tam Han, byl tam Luke. A teď tady není o nic víc starých postav. Leia tam pořád je, sice v pár vystřižených scénách, a pak tam bude Lando, který nebude mít taky dost velkou roli, protože ten herec už je starý a nedokáže moc toho dělat. Takže tipuju, že Lando tam tolik prostoru mít nebude a Palpatine taky ne. Palpatine nemůže sloužit, jako částečně může sloužit jako nákladlo, ale všechny tyhle ty staré postavy nebudou tahouni. Nebudou tahouni toho filmu, budou tam jen chviličku. Můžou posloužit takový lákadlo, že se ty lidi na to budou podívat, ale nebudou táhnout ten film. Ten film budou táhnout nové postavy. A ty nové postavy, tenhle ten díl, budou podle mě táhnout nejvíc, jo? Více v těch předešlých filmech, protože v epizodě 8 hrál poměrně velkou roli i Luke, byl tam hodně na plátně. A
Sedmičce byl zase hodně na plátně Han. Ale tady nebudete z té staré bandy podle mě mít. Nebude nikdo tam mít tak velký screen time z té staré bandy. Tady se právě budou muset projevit ty nové postavy a ukázat, že jsou fakt dobrý a dokážou ten film utáhnout. Jo? Tady to opravdu nebude ležet na bedrech Landa. Lando to nebude táhnout. Lando nebude hlavní tahoun už jen z principu, že není tolik na plakátech. Stejně tak nebude hlavní tahoun Leia, protože prostě nemůže. A Palpatine bude podle mě jako na konci jako prostě hlavní boss, hlavní záporák, nebo nebude ani hlavní záporák, ale bude jen z toho rozluzení, z toho završení všeho, z toho spečetění všech Star Wars filmů. A zahraje tam určitě nějakou hlavní jakoby roli, ale ne v tom smyslu, že prostě bude táhnout film. Mimochodem, je tady teorie, je tady nová postava, která vypadá takto, je to nějaká mladá černoška a je teorie, že by to mohla být Landova dcera. Proč ne? Proč by to nemohla? Lando si určitě za svůj život hodněkrát vrznul, byl to starý chlípník a když se na ní kouknete, tak má takový trošku takový styl, sice je zasviněná, špinavá, ale má trošku takový styl oblíkání Landa, má taky žlutou vestu, taky nějaký pláštík, sice potrhaný. Možná něco z toho Landa v ní zůstalo. Takže proč by to nemohla být nějaká dcera Landa, která je daleko akčnější, zodpovědnější a možná i zajímavější než Lando. Zajímavější asi nebude, Lando je prostě super. Ale bude to možná jeho šikovná dcera, která víceméně tam bude mít daleko víc prostoru než její taťka. A vlastně bude taková jako potom vlastně nástupce Lenda. Jo, dávalo by to smysl. Takto jsem se rozkecal na to, že ten trailer měl jenom minutu, nebo teaser. A samozřejmě velké odhalení po názvu The Rise of Skywalker, vzestup Skywalkera, nebo příchod Skywalkera, Skywalkerů. Kdo to asi bude? Kdo bude ten Skywalker? Bude to Rey? Odtajní se nám, že Rey opravdu je Skywalker, že to celá byla habaďura, že je dcera Leia nebo Luka a celou dobu se to tajilo. A nebo jestli je ještě třetí Skywalker, o kterým se neví, jestli prostě nevytvořil Vader pomocí manipulace síly, má nějaký své Skywalkerovy geny. Skywalker je teoreticky i Kylo, ale ne jménem, že jo, příjmením ne, protože prostě je vlastně z linie Solo, vlastně Leia se přejmenovala na Solo, takže on se může jmenovat Skywalker, ale má prostě krev Skywalkera. A nebo je to prostě jenom obrazový, prostě že Skywalker se pak začne označovat každý ten, kdo je vyvolený, kdo prostě má tu sílu, tu největší dar prostě ovládat sílu. Uvidíme. Může to být Rey, může to být Kylo, může to být úplně kdo jiný. Samozřejmě i potvrzené, že by tam měl být Luke, pravděpodobně ve formě ducha, dává to smysl, ale ten opět tam prej bude mít pravděpodobně štěk, protože se moc na natáčení nezdržel. Ale uvidíme, třeba je zachrání na konci proti samotnému císaři a spolu tam mít fakt hustý duel jako dva duchové. To by byl celkem spektátl. Každopádně na to, že jsem se na epizodu 9 na teaser nějak netěšil a i na ten film mě nechal chladným, byl jsem na to zvědavý z principu, jaký to bude, tak jedinej blbej teaser minutovej mě dokázal opravdu šíleně, ale šíleně navnadit na celý film. A to je už co říct, dámy a pánové, to je už co říct, jako. Já si myslím, že tenhle třetí film z nové trilogie, ze sequelové trilogie, má potenciál se stát tím nejlepším filmem právě ze sequelů. Stejně tak jako epizoda 3 je nejlepším dílem prequelů. To se myslí všeobecně, samozřejmě pro někoho to nemusí platit, ale víceméně se to říká. Tahleta vlastně The Rise of Skywalker bude pravděpodobně nejlepším dílem sequelové trilogie. Má na to ten potenciál a takhle mě nenatěšila ani trailery na osmičku mě takhle natěšily. Ty mě nechávali celkem chladným a o to mě víc ten film překvapil. Budete se dívat ale pozitivně, na rozdíl od sedmičky. Sedmička je za mě takový nejslabší díl, protože je to prostě kopie. Každopádně tohleto mě fakt mě to natěšilo, sice zpětně, zajímavým způsobem, že jako žádný jiný trailer, ale fakt mě natěšil a fakt jsem na to nabůstěnej. A myslím si, že po tohle videu možná budete i vy, protože došly hromada toho spojení a všeho, co se tam možná objeví a vyřeší. Nebo naopak nevyřeší. Každopádně myslím si, že máme se na co těšit a ve finále, kromě Endgame, tohle to bude bombastický film roku
a možná i některé filmy, u kterých jsem myslel, že budou v topce, že je předhoní. Možná fakt opravdu ten film nás překvapí a tím milým způsobem, jak myslím, vážení. Takže máme se opravdu podle mě na co těšit. Tak pište do komentářů, co si myslíte vy. Jestli jsem vám tady odhalil něco, co jste nečekali, nebo o čem jste netušili. A jak jste teďko natěšení. Mějte se!